netočíme teďka, tak měsíc, možná díl. Se nám přetrhla páska, my máme jenom jednu. Aha. Ne, pravda je daleko smutnější. A to taková, že jsme se museli připravovat na maturitu. Dobře. Jako třeba se učit na filmovou školu, kam teďka chceme jít. To je lepší. A poměrně aktuální, zítra tam jedem. Ano, na přijímačky. Necháme se přijmout. A nebo necháme přijmout je. K nám? K nám. Tak jo. No, s těma přípravama jsme to zase nepřehnali, to se musí nechat. Ne, to ne, to vůbec. Mm-mm. Ne. No, asi tak. No. Dále připravujeme nový 60-vteřinový snímek. Snímek. No. No, to je co mezi filmem a ponožkou. Ponožku, přesně tak, je co mezi filmem a ponožkou. Budeme potřebovat lidi, budeme potřebovat vás. Hodně komparzistů. Kolik? 8, 9, 30 tisíc. No. 8, 9 tisíc komparzistů, protože potřebujeme, ale polovina z nich bohužel bude muset zemřít. No, bude to takové... No, můžu to říct? Ne. Tak já bych natáčel můj první větší snímek, pan Livet. Což je pěkně trapný, mimochodem. Když jsem točil já svůj první větší snímek, pan Livet. Což je pěkně trapný. Když jsem točil já svůj první větší snímek, jak jsem šel domů z tohohle natáčení, který natočím dneska. To bude daleko lepší. No, dobře. Pamatuješ si, když jsme odevzdávali přihlášky do písku? To bylo v celku brzy. Ano, měli jsme tak poslední půl hodinu na to, aby jsme všechno stihli, ještě jsme tam dopisovali poslední věci. Sobota, svátek, poslední termín, půl hodiny před zavřením pošty. To bylo dobrý. Ale zvládli jsme to. Dodržoval standard, neuměl vyplnit složenku. Protože nás to nikdo nenaučil. Nikdo. Mm-mm. Jsme naprosto prakticky nepoužitelní, děláme jenom hloupá videa. Problémy jsou v tom, že neumíme psát a paměť máme kratší než ryba. Jak má krátkou paměť ryba? Má kýt 3 vteřiny. Že plavu v akváriu. Hele, kytka za 3 vteřiny. Hele, kytka za 3 vteřiny. Hele, kytka. Ty mají ale krásný život. Hele, kytka. Jak nás poučili naše předchozí omily, tak je důležité odkládat věci na neurčito, nebo aspoň okolo doby 1000 let a víc, tak právě nic se nesmí přehánět, natož nějaký termín. No, tak nám držte palce a teďka ještě tak měsíc s námi mějte slitování. Já myslím, že to můžeme ukončit. Ano, ještě musíme říct reklamu, že sponzorem těchto našich natáčecích dnů je Shisha Bar.